Tak dobře. A to je, a já si to musím ten den předtím přečíst, kdyby na sůl nebylo, protože bych neměl dobrý pocit. No, no tak je to rituál. Je to rituál. Je to rituál. Druhá pravda, já jsem koukal, že ty seš vlastně od Čáslavy, vy? No jistě. To já nevěděl nikdy. No neblázně, no. Já to zjistila, že teda přímo od Čáslavy, já no, jsem Bučic. Z Brdů Bučic. Vrdy Bučice se to jmenuje. Vrdy Bučice. To se jmenovalo vždycky Vrdy pomlčka Bučice. No, a já jsem každou chvíli v Čáslavi. No neblázně, jak to tam děláš? No my tam máme jako venkovský hnízdo. No to já slyším poprvé. No já jsem slyšel poprvé, že... Já tam zítra jedu. Já jsem tam to taky zítra, teda ne v Čáslavi, ale kousek vedle. No, a Čáslav zkvétá, ne? No, Čáslav má teď problémy, člověče. Jak to? Já mám pocit, že to bude nějaký velký průšvih, protože my tam máme známou radní a víme, že tam teďko je tam vzniká nová taková hora velká, nevím, jak se bude jmenovat, ale už je to velký kopec. No. A tam se vozejí sajrajty z celé republiky. Jo, to vím, to je tam. Ale nikdo za to nechce platit, jo. No. Respektive ty velké firmy, které to tam vozejí, odmítají za to platit. A teď se prostě spojili i s parlamentem, takže oni tam vymysleli takovou kulišárnu, že prostě změnějí pravidla hry a prostě se za to platit nebude. No tak jde o zasypání Čáslavy odpadem v podstatě. No, no. No ale třeba to tak není, víš? No je to tak, když jsem teďko slyšel nějaký zprávy. No ty tomu věříš ještě zprávám. Tak no, pardon. Musíš dávat pozor, protože oni ti se to řeknou, že to tak není, že to je obráceně, dobře. Že naopak se odpad z Čáslavy odváží a nikdo neví kam. No. A že na tom někdo vydělává ohromný prachy. Ale to byl takový mladý kluk, asi 30 lety, Eli Roth se jmenoval. Aha. A on to byl nějaký Tarantinův kamarád, taky jeho herec, hrál v těch jeho filmech. A prostě on si strašně liboval v těchto těch prasárnách, to musím říct takhle, jo. Protože on třeba, když jsme to točili, ty scény, jo, tak on potom říkal, prosím mě, my potřebujeme udělat na plakáty nebo na takovouhle propagaci, potřebujeme udělat nějaký fotky. Pojď, vemeš si do ruky, co to bylo, sekera nebo co to bylo? Jo, nějakou takovouhle zbraň, řeznickou, a prosím tě, můžeš dělat grimasy a můžeš dělat nějaký pohyby a to. Tak já se postavil na cokl a prostě jsem tam začal cvičit, jo. A jemu se to tak příšerně líbilo, že on skákal kolem dokola a říkal, ještě. Byl asi trošku nemocnej taky, no, možná ne? Byl trochu nemocnej, já nevím. A děláš pro to něco? Ne. Ne. Cvičím. Teda dneska jsem necvičil, dneska jsem se na to viděl. A jako co cvičíš? Takový nějaký čtvrthodinku, no. A jo. Chodím se psem, Honzo. Chodíš se psem? Mám úžasnýho psa. To říkají, že je dobrý. Jako ve vyšším věku mít psa. No. On je to často pak vlastně takový jediný regulární partner. Mám velkou výhodu, že bydlím blízko. Pardon, promiň, já jsem tě teď... Takže často to pak je jediný regulární partner pro toho staršího chlapa, no. Tak naštěstí ještě ne, to je dobrý. Ale mám velkou výhodu, že bydlím u Petřína. Já jo, takže... Půl minuty mi to trvá k velkému platanu. Takže od tam tak nahoru. A... No ale tak ty taky Shakespeareu si hrál asi nekonečné množství. To jo, to jsem... Tím si začal kdysi v Ostravě, co vím, že jo? Ostrava byl takový tvůj start, ne? Ostrava byl můj start, to tam Honza Kačer dělal krásný představení. Noci svatojánský, ale super špičkový. A já jsem tam hrál takovou malou roli na začátku a na konci. Jo, ale já jsem mezi tím vůbec nebyl v šatně. Já jsem vždycky šel do hlediště a díval jsem se na to, jak hrál Tomáš Tepfr, Jitka Smutná, Jirka Čapka, Gasnárková, hráli takovou čtveřici těch mladých zamilovaných. To se nikdy nedá zahrát dobře, ale u toho Honzy Kačena to bylo nejlepší, co v té hře bylo. Mm-hmm. Jedno z nejlepších, které bylo. No a tam si začal v Ostravě, no, že jo, pak si přešel do Prahy s Kačerem, no, ne? No. To jsme přišli sem do tohohle toho divadla. Tady, na to jsem ti chtěl připomenout. Tady na to... A hned jste zase letěli oba pryč. Tak jeho vyhodili, já jsem... Prostě se sebral a šel jsem taky, no. Šel jsem. Takže když no, tak budete dobře. Dělat jako z toho mužského hlediska ten intim, tak i ten moderátor by měl být. Ne, já to chci hrát na to, že budu roztomilej. To nevím, jestli bude mít úspěch. No právě, že to v intimu nikdo nedělal. Tam všichni jedou na ty pudy a já přijdu s úplně novým pojetím roztomilej intim. Jo. Sex furt jako bušír na útok a tak. Ale my jsme nebušili. No, já jenom říkám ty slogany takový emoční a já chci přijít s tím sex hrou.
No, ale to my jsme taky tak jako... Měli. No tak dobře, a teď odejme tomu, že nějak to teda uklohníme a teď tam třeba budu mít hosta, dámu, tak jak mám začít takový ten první ťukes jako... Abych se dostal k tomu intimu, ale zas abych jako hned nezahučil někam buchvíka. Tak samozřejmě, když ji pochválíte, že má hezkou postavu, že no dobře to dobře, vypadá, no tak to tak dělám jako... i vám, to udělám každému, že řeknu, vypadáte výborně, madám, to je zdvořilost, no, ale tak pak... jako třeba se zeptat na partnera zrovna, jestli nějakýho má, jak to funguje nebo nefunguje. Jako a co jak funguje? Jako? No ta intimita mezi těma dvěma. Že? Jak funguje mezi nima intimita? A co, když ona se na to rozbrečí třeba? Budete vědět, že nefunguje. Nefunguje. Takže já jenom řeknu, kdo mě jí sem poslal. To je ale takový krutej přístup, ne? No, takže to myslíte je jedna chyba, že o tom nemluví. Jo, to si myslím, že je velká chyba. Ještě něco? Třeba muži mají nějaký takový nedostatky, protože já, když to udělat jako chlap, tak musím mít vědomost trošku o těch mužích. Já si myslím, že muži teďka jsou takový, jak bych to řekla, jako... Ne, že nejsou na ženský, ale že jim mnohdy stačí nějaké ty sociální sítě a takové ty... No jsou jemnější, no to je ta To bych neřekla. Ne. Že jsou jemnější. Všichni to zakazují, což na ně špatný. No ne, že oni spíš jako nevyžadují ten fyzický kontakt, protože ano. Jim stačí jako televize, počítač. Pak jsme tam třeba měli i ukázky různých erotických hraček, jako novinky. No vidíte, no? To se hodí k té roztomilosti, hračky. A můžou tam být i neerotické hračky? Jaký no, plíšák nevinej úplně, nebo tak? Můžou, ale pak to nebude intim. No ne, to je jak kdy, jako, to je jak kdy, jako. Tak to bude právě... pro nějaký, jako takový, co mají nějaký úchylky možná, že na plíšáky. No ne, oni právě pak budou říkat, proč ten plíšák, proč plíšák a to zůstane vysedlavě, proč v intimu plíšák? Budou si ho doma prohlížet ze všech stran. No. Co je na plišákovi intim, jako. A měla jste tam někdy jako nějakou nehodu takovou vyloženě, že se vám to trošku zvrhlo? Ne. Já jsem moc nepřišla jako do styku s těma lidma, nebo s tím, protože ty reportáže točily za mě holky. Nemyslel jsem ty reportáže, ale při tom rozhovoru. Při tom rozhovoru neměla, protože to bylo samozřejmě všechno přetáčené a no, jednou pak... jsem byla sexy, jednou jsem byla sportovní. No. Tak to byl koncept, jo? No, pamatuju si vašeho ctěného pana manžela, toho jsem měl moc rád, pana Pavlíka, velkýho muzikanta. Tam zase se prožívalo, on byl o hodně starší, než vy asi o 29 let, nebo okolo? Ano. O 29. A já jsem vás poznal ještě mnohokrát a působili jste výborně na mě vždycky. No, my jsme se měli rádi dokonce. Že jo? No to bylo krásné. No tak ono už je to přes 3 roky? 4 roky. Čili už pomalu možná se budete vracet do normálního života. Už jsem se vrátila. Nemyslím jako i s tím partnerstvím případným. A je to tady. No já se ptám jenom. No tak to je logická případným, otázka. Jako, ale to říkám, že ti chlapi nepotřebují ty ženský. Jo, vy to jako vidíte, že to je tím, že chlapi nepotřebují ženský? Já si myslím, no. Tak možný je, že tenhle pořad v tom způsobí určitý zlom. Dobře, ten váš intim. Ve vašem. Ne, tenhle ten náš rozhovor, že způsobí určitý zlom v tom, že vám projeví, jak si poměrně, tak jako si pořád jste velmi atraktivní, takže ty muži se nějakým způsobem probudějí, ale nedá se to nikdy vyloučit. Na druhou stranu, on vám dělal muziku právě pan manžel, že jo? Ano. On měl lvý podíl. Jako ty první písničky dělal on. Nebo on byl výborný muzikant. Jako no. Vymyslel, ale pak už ke konci už jsem měla i jiné autory. I jiné autory. Dokonce jeden sedí tady. Jo. Nevím kde. Co asi, tady máte půl divadla, nebo co? Já tady mám klaku. Klaku, jo. No vidíte, vy si pořád držíte klaku? Ne, ale oni mě mají rádi, tak chodí, no. No a na druhou stranu vy vlastně... Tady jste nám slíbila, že nám na konci taky zaspíváte. A nějakou novou písničku nebo co? Není úplně nová, ale je vlastně nejnovější v mém repertoáru. A je to vlastně píseň, a to jsem fakt nevěděla, toho autora, který sedí tady, Martin. Aha, tady. To je jeho písnička? Martin Hájek. Tak tu si dáme na konec. Si dáme na konec. No, ale teď mě ještě řekněte, tak teďko byl covid, tak se nedalo nic nebo to, ale jinak my jsme se xkrát viděli při nějakých vystoupeních, takže to vy nemáte nouzi, ne?
Teď už zase ne, ale ten covid byl jako, to bylo blbý, no. 9 měsíců bez práce, bez činnosti. No a když jsme tady mluvili o tom případném zájmu, tak tady samozřejmě jste naznačila, že jste založená jaksi v tom, že ráda vaříte? Nerada. Ale umím, no. Umíte, jo? No ne, teďko máme to hnutí genderový a sexuální a já nevím, jakou pozici tam vnímáte u sebe vy? Já jsem ženská. Ženská? Ano. Jo, čili... Se vším všudy. Jako starý klasický model ještě? Starý klasický model. Už docela starý. Ne, jako myslím klasický model v tom smyslu, ano. Že nejste háklivá na takovou tu nerovnost. Ne, jako, ne, ne, v žádném případě. A nebo že jeden den polívku vy, druhý den vaří ne, ten partner. Ne. Já jsem stará škola, takže jako já jsem ta, která by se měla starat o tu domácnost, o tu rodinu a chlap. A je vám líp jako takhle třeba ráno vstanete a říkáte si, to je lepší život? Ne, to ne. Že ne? Ne, ráno vstanu a... A co? A nechci být prostý. A... A to můžete, my jo. To vypípáme, no. Jo, no, tak... Co, jste nasraný, jo? No, tak třeba na hovno, že si řeknu. Ale jako trošku myslíte na to ráno, že nemůžete jíst tak, jak byste chtěl, nebo? Mně to nevadí, mě to vlastně nějak jako nedeprimovalo, ne? Že jsem začal hubnout. To je vlastně asi výhoda docela. Ne, no, že vás nedeprimuje, že hubnete, to ne, ale že si vás nedeprimuje, že to jídlo přece jenom trošku děláte s takovým přehledem koncepčním. Že nejíte živelně, jak je člověk zvyklý, mám. Jo, no ne, já jsem si zvykl. Jo? Já si zvyknu. A v noci jíte? No podle toho, kdy jdu spát. Jak to? No tak když jdu spát třeba ve 3 ráno, tak v noci jím? No. No, protože jsou některý, kteří říkají, že se v noci nemá jíst. Jo, tak já v noci jim. Vy můžete, no. Prosím vás, co tady máte za problém s tím autem? No ne, tak já jsem k tomu snad dal nějaký komentář, že se to dá odníst jakoby domů, do kapsy. No dá, no. No dá, že jo. No to je ale výborný auto. Jo, no. V Praze je jediný možný. Je pravda, že můžete zaparkovat jakýmkoliv způsobem, že jo? No, všude, kde nikdo ostatní zaparkovat nemůžete, vy zaparkujete většinou. Ale já bych se do toho tenkrát nevěšel vůbec. To si myslíte? Jo. Zkuste to. Tak já to zkusím. Ne, ono to vypadá menší, než to je, ale to je výborný. Vy to máte, že jo? No to ne, tak to je na Prahu jak dělaný. Teda teďko ne, teď už je na Prahu jenom kolo, opravdu. Protože to jako neprojedete ničím jiným, ale tohle je jinak výborný a my k tomu máme velmi citový vztah. No a prosím vás, z toho, co vyhrajete taky ty Shakespeare na Hradě, ne? Ano, na Shakespeareovský slavnostech. Shakespeareovský slavnostech. No, ale tak co vy z toho všeho tak jak si preferujete nejvíc, kromě teda samozřejmě ulice, to je pro vás klíčový, protože tam jste vlastně jako tak trošku začal, ne? Tam jsem začal být tak víc vidět, no, to rozhodně, no, to určitě. No a jak jsem na volný noze, tak hraju ve 4, 5 inscenacích nebo divadlech dokonce, že mám vždycky po každém představení v jednom divadle. To jo. Na Jezerce, Bez zábradlí, Rokoko, hrajeme právě s Honzou spolu, včera jsme hráli. Jo. A ještě ve Švanďáku hraju. No tak to máte hodně taky. No a jste spokojený s tím, nebo? S tím, že jsem zubnul 50 kilo. Ne, s tím repertoárem. Jo, takhle. Máte něco, co jaksi, kam byste se rád dostal perspektivně, jak si myslím s tím divadlem, nebo? Jako jestli mám nějaký další ambice. No ne, jestli nějaký divadlo, který vás přitahuje trošku víc. Mě přitahují všechny. Jo. Můžu tak jako vypíchnout. Že bych, máte to rád? Mám to moc rád. A vy jste taky vždycky to chtěl, jako Honza od 5? Ne, já jsem chtěl být doktor. Vy jste, a co se stalo? Dostal jsem se na JAMU. To vypadá, kdyby vás tam dostali proti vaší vůli. Ne, tak jak jsou ty přijímačky dřív, no. Tak já už jsem věděl, že jsem přijatý. Jo, vy jste dělal na JAMU a s tím, že když tak budete dělat někde jinde. Proto jsem maturoval z chemie a tak. No. Vy jste maturoval z chemie? No. Já propad z chemie. Já skoro taky. Jak to? No u té maturity. Jo, no to ne, já u maturity propad z dějepisu a zeměpisu. Ale z chemie jsem propad z uhlovodíků. To se nedivím. Jo? Jsem si myslel, že jako kolega chemik tohle oceníte. No, chvíli jsem přemýšlel, co to vůbec je, ale už jsem si vzpomněl. No já jsem to taky spletl, no, já měl starou učebnici, tak jsem říkal uhlovodany omylem, ale prosím vás. Když jste chtěli jít na medicínu, takže vy jste byl jaksi připravený, když se nedostanete na JAMU studovat medicínu?
No, tak jestli bych se dostal, tak bych to asi studoval, ale já si myslím, že bych se úplně... Jo, jaký obor byste tak si tenkrát... Já bych byl chirurg. Chirurg, no, tak to je takový nejzábavnější. Mm. Tam, to je, tam je teda blbý, zrovna, když člověk udělá velkou chybu, že jo? To je třeba výhoda na tom divadle. Že když člověk něco podělá, tak si řeknu, no tak ještě, že neoperuju. Ještě, že neoperuju. Tohle se mi stát při operaci, tak je katastrofa. Tak je to horší asi trošku. No to je, no to je pravda. Druhá pravda je, že ono to tam je jiný svět, no úplně. Ale tak jste v tomhle ohledu šťastný. A jako jsem se ptal Honzi, co doma tomu řekli, když jste řekl, že jdete na jamu, hroutili se? Nehroutili. Já myslím, že nejvíc řešili to, abych se uživil, abych jako byl šťastný v té profesi, kterou chci dělat. No, tak. Což je asi dvojnásob teďka, potom to bylo zavřený. No tak teď byla přestávka velká, no, ale tak jsou rodiče spokojený, ne? Já myslím, že jo. No a vy teda, když takhle hrajete, tak kromě toho, co je vaše velký hobby? No. Jo, ne, takhle, vy nemůžete si vzpomenout? To divadlo, jako já. No dobře, přijete z divadla domů a myslíte na to divadlo, jak jste v něm byl? No, nebo jak by v něm mohl být a učím se a tak. Jo, že si říkáte, že jste zase půjdu do divadla? Mm. A jenom tak v klidu si rozjímáte o divadle? No. A hodně chodím teda. Při tom rozjímání? To se taky dá. Jakože přijete domů a chodíte po bytě a ne, rozjímáte ne, chodím, o divadle? Chodím po venku, když to jde. No ne, ale tak jako nějaký hobby takový jako vaše, to nemáte? Úplně jako nemám. To je zajímavý. Já dlouho nikdo takový nebyl. Já mám hobby tu práci. No dobře, a pak jste jako úplně vypnutý, nebo co? Nejsem vypnutý. Ne, to... No dobře, a tak něco vás zaujme, nebo letí pták, tak se po ně podíváte, nebo? V podstatě jo, sedím u okna, tak se kouknu. Racek. Ne, tak je, mě zajímalo, jestli jako ten váš způsob toho užití volného času. No, ono ho není moc. No ne, dobře, nějaký bude, ne? Tak když nějaký je, tak jsem rád, až jdu se třeba projít. Jo, projít a přitom rozjímáte o divadle. Jo. A nemáte pocit, že to může být moc už toho rozjímání o divadle? No, potom, co nebylo vůbec nic, tak nemám. Tak vám to nepřišlo. A už jste zkusil rozjímat ještě o něčem jiným? Zkoušel. Jo, a nic jako. Nebavilo. Nefunguje. A nějakou hru, nebo nějakou speciální zábavu doma, nebo tak to nic. A musí to být doma? Nemusí to být doma, jo. Musí to být kdekoliv. No, tak já vycházím doma, že to je nejblíž, ale... Jo, takhle. Já doma moc času jako netrávím. Ne? Já třeba... To budu opakovat. Já chodím ven. Já vím, ale vy máte takovou ošklivou vlastnost, že se furt vytahujete, že chodíte ven. No. Jako já vám to přeju, dobrý, ale... Já jsem docela společenský člověk, tak se snažím jako ten čas trávit jako s lidma, který mám rád. Aha. Málo kdy s lidma, který nemám rád. To mi nedělá úplně dobře. Dobře, a vy jdete ven a jdete za těma lidma, co máte rád. No, tak se sejdeme. No ale podívejme, no tak vy jste to popisoval, že jste furt venku a rozjímáte o divadle a ono se ukazuje, vy zase někam zajdete teda. To taky. Že jdete chvíli ven a pak někam, ano. Někam a tam jsou kamarádi. Třeba. A s těma rozjímáte o něčem jiným? No taky, i o divadle, nečekaně, ale to už bych se opakoval. Jo, no i o divadle a druhá věc je, zajdete někdy ještě jinam, teda jaksi třeba do kina nebo? To jsem hodně dlouho nebyl v kině. Hodně dlouho. A do divadla? To jsem byl včera pracovně. No já myslím jako divák jako. Jako divák. Jsem byl v létě. No, v létě? Jsem byl, to jsem ještě stihl. Jo. I když jsem v létě hrál, tak jsem se byl podívat na kolegy na Šířpírkách. Ne, vy vytváříte takovou iluzi, že to ano. Máte vlastně narvaný ten rozvrh. Vlastně tím, jak chodíte ven, rozjímáte o divadle. Ale já myslím, že třeba řeknete, že máte rád nějaký druh sportu, se dívat na něj nebo tak. Nebo něče, já nevím co. No, to úplně nemám, to je pravda. To nemáte. Jako občas koukám na fotbal, ale to není jako moje hobby, že bych si řekl. Jo, to je proto, že to tam hraje, tak mi na to koukáte, nebo? Tak spíš jeden, dva zápasy jsou zajímavý a jinak. Jo, takhle za rok jako nějaký důležitý. No. Aha. No ne, tak já z toho začínám mít takovou depresi trošku, jestli... Jo, tak to jsem nechtěl. Že si tak představuji, jak jste doma a rozjímáte o divadle, což může vypadat tak, že... A tam letí ten pták ještě? No to, když je jako živej den nějaký. No ne, ale... To se musí něco dít. Ne, ale je to zajímavý, protože na druhou stranu... Proč ne? To je váš recept, proč byste takhle nemohl, ale... No ale tančí, ne? No, to taky nedělám úplně doma, že jo? Aha. No ale tančí, když že vás jako jen tak něco nerozčílí. Ne, to ne. Ale ne. Pak, když rozčílí, tak je to horší. Jo. Třeba jednou, dvakrát za rok.
A co to bývají takový výstřelkový rozčílení, jako tyhle ty výroční? Jako, co mě rozčílí? No hodně, jako... Idioti. Idioti, jo. A to teda jich málo potkáte za rok takhle? Snažím se. No tak to je tím, že chodíte za těma přátelema a tak dále, no. Že jo? Hmm. Ale tak vás rozčílí nějaký idiot jako někde, kde se s ním potkáte, tím, co vám říká, nebo tím, co dělá? Nemusí ani mě třeba. No, že... Někomu? Hmm. A vy se do toho vmísíte? Když se naštvu, což nebývá často, to nedělám. Tak jo. Jo. No a takový příklad, jako ta oblast, kde se to může stát? Tak nějaký násilí, když se třeba děje, tak se to muselo jednou řešit. Ne na mě teda. Počkejte, násilí, když se někde děje? Hmm. Jak násilí? Tak když někdo dá holce facku. No takhle, no tak to. Tak se ozvu. No to bude. No. Jako řeknete, fuj, jedete dál? A jdu domů tancovat. Jo. A nebo byste jí zaspíval? Tak jsi dostala, dostala si bombu. Ne, to je zvláštní. Jezdíte autem? Ano. Jo? Ale ne. Tímhle ne? Ne. A řidič jste taky klidný? Ano, velmi klidný. Velmi klidný. Já se vlastně tak jako uklidňuju tou činností. No. Jo? Hm? No ne, tak... Nejde na vás spaní někdy až z toho klidu, nebo tak? Jste jako pozornej řidič? Ano, jo? Snažím se teda. Snažíte? A jezdíte delší trasy nějaký? Ne často, ale nečasto. Já mám podezření, že nechcete jezdit dlouhý trasy. Jo, myslíte? Hm? Tak já nevím, teď jsem byl v Bratislavě nedávno. To je dálka. Tak není to zase taková. Jak dlouho to jedete, jak dlouho to jedete? No to jsme jeli skoro 5 hodin. 5 hodin. Tak čili vy tak... No tak po jedničce výhra, že jste tam dojel, že jo, ale ne, ale že jste takový klidnej i v té jízdě, ne? No to jsem. Že jo? Jako nejedu třeba, nevím, 80 na dálnici, to ne. To ne, no bodejď, no. To zase jedu třeba. 130 klidně. 90. No, toto rozhuláká to no, 90. No, no. Se bojím, jestli mi nepřijde pokuta za pomalost. Za pomalost. Nenapadlo, kdybyste se naboural, tak by byste vylízal se zpěvem rovnou. To mě mrzí. Jsme se nabouřili. Zapíšeme? Pro mě je to zajímavé, v mnoha ohledech jste pro mě takový protipol, takže mě to fascinuje. Chvíle má vám i závidím trošku. Jo? No. Není co. Ne, ale jak si třeba potrpíte na módu a takovýhle věci? V oblíkání? Jako v pohodě, ne? No v pohodě, ale jestli si to sám obstaráte, nebo máte poradkyni, nemáte? Nemám. To byste ne, o ní mluvil. No, ano, to bych o ní hnedka řekl. Ne, ale jestli jste jako tenhle ten o sebe pečující muž, dobře? Já myslím, že jo. Jo. To je třeba nevýhoda toho hubnutí. No to je na výhodu. Jsem musel kompletní šatník, no, a to je teda hrozně věcí, že mě zbyly jenom ponožky. To je, no, to je o tom nepříjemný, když člověk v tom krámě a zjistí, že tam nechal 4 hostovačky, jo, třeba. 4 co? Hostovačky, jako 4 výplaty za... Jo takhle, 4 hostovačky, jo, vy to přepočítáváte na hostovačky. No, tak... Jo, takže si jdete koupit benzín za 2 hostovačky. To bylo hodně benzínu. A tahle ta na tu stravu, jak jste k ní přišel? To mi doporučil kolega Vašek Svoboda, aha, že má zkušenosti s tou dietou, co ona jako provozuje. Tako, jo. On má teda její kolegyni v Brně. Aha. Tam doporučila... Pražskou kolegyni. Pražskou pobočku, jako? Do Prahy nejezdí hubnout, že jo? No, a vy jste teda za ní šel a od té doby jako... Ano, jen ta dneska je přesně rok, co jsem začal. Co se začal? V 8.30 ráno. No ale tak ono na vás je vidět, že vy jste schopný velmi dobře akceptovat ty pokyny, protože už teď jako si myslím s váma nebyl problém, že byste protančil doma v bytě ledacos. To rozhodně... Vám stačí vlastně dát ten impuls? Ano. A vy si ho vezmete za svůj. A na co byste ještě tak uvažoval, že byste mohl mít poradce, nebo máte pocit, že je něco ještě, na co byste mohl chtít poradce? Přemýšlím. Jste hodnej, že jste to ohlásil. Asi radši ne. Radši ne. A vy si umíte dát na čas, ne? Rozhodně. Že nejste takový spěchálek, ne, nějaký zbrkej, že ne? Ne. Já jsem i všude radši o hodinu dřív, než o minutu později a tak. Jo, jste? To já jsem taky tenhle. Já to nemám totiž rád, tu nedochvilnost.
Ne, to já taky ne, ale přitom na mě působíte dojmem, že jste takový klidný, takový flegmatický, jako, jo? Já nevím, mě to jedno. Řekl bych, že jsem to trefil, no.